Tohle je prostor Quiff X, speciální vysílání z Karlovarského filmového festivalu a já tu vítám svoji dnešní hostku, herečku Martu Isovou. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jak se vám letos líbí na festivalu, jak se to užíváte? Líbí se mi a užívám si ho. Já jsem vlastně od té doby, co mám děti, tak se nedostanu do kina zdaleka tak často, jak bych si přála. A pro mě ten festival je vlastně vždycky takovej koncentrovaný, takový vcucávání všeho, co můžu vidět. Takže já sedím skoro pořád v kině a večer se vídám s kamarádama, takže je to náročný, intenzivní čas tady. Takže vy jste taková příklad toho, že festival není jenom o těch party, ale že opravdu se sem jezdí na film, i ty osobnosti sem jezdí na film. No, to je vlastně strašně zvláštní, jak ten... Ono hrozně záleží na tom, z jakého úhlu se na to koukáte a za jaký konec to vemete. Jo. Takže tady vlastně ten festival můžete prožít mnoha různými způsoby, ale... Pro mě vlastně ta skutečně jako to, co nabízí festival filmovým fanouškům, mezi který se já počítám, tak je něco tak výjimečného a skvělého i tím, že vlastně můžete tady potkat ty tvůrce, slyšíte je mluvit o jejich projektech a jsou tu k vidění filmy, který jinde člověk nemá možnost vidět, takže já se snažím to skutečně využít tímhletím způsobem. Vy jste říkala, my jsme se tady spolu trochu bavili předtím, než jsme začali točit, a vy jste říkala, že nejsilnější zážitky z filmy máte právě z Karlovarského filmového festivalu. Je to tak? Je to tak, je to tak. Já vlastně do Karlových Varů na festival jezdím od nějakých svých 16-17 let a viděla jsem tady moje oblíbená sekce, která už dneska není vlastně ty nezávislí, tak tam teda zrovna jsem nabrala pár mimořádných zážitků. A čím to je? Čím působí na vás ta atmosféra? Nebo je to tím, že to je v těch velkých kinech, třeba v Termálu a tak dále? Nebo naopak v těch malých? Já myslím, že to je kombinací všeho, že to je vlastně jako to místo, jak se to najednou všechno nakoncentruje do toho jednoho místa, se nakumuluje ta spousta energie. Jsou tady lidi, kteří mají rádi filmy, i ta kultura vlastně toho nějakého společného zážitku je jiná, než už je člověk běžně zvyklý třeba z kin, protože jsou to lidi, kteří opravdu jako zůstávají během celých titulků až do konce. Je vidět, že to jsou lidi, kteří vědí, pro jaký zážitek tak si jdou a jak si ho mají užít. Takže pro mě je to jako krásný vlastně tady bejt. Vy jste tady byla s režisérkou Alicí Nillis představovat její nový film, který se jmenuje Buko. Buko, ano. Buko. Vy v něm hrajete autistku. Jaká byla příprava na tuhle tu roli? To je takovej zvláštní příběh. Mě vlastně Alice splnila sen touhletou rolí. Já nedokážu vám vysvětlit, proč, z jakého důvodu se to děje, ale mě vlastně odmala lidi, podivíni, autisti strašně přitahujou. A vlastně všechny moje postavy, které jsem si začala v dětství vymýšlet a hrát je rodičům třeba pro obveselení, tak byly právě postavy takovejhle jako... Podivnej, osob. Přesně, takový, všechno to byly diagnózky. A Alice mě vlastně splnila sen, že jsem to mohla normálně na profesionální úrovni konečně realizovat, ale samozřejmě bylo potřeba se připravit. Já celkem jako o tom autismu už dost vím, tím, že mě to právě takhle zajímá, ale ta příprava na ten film byla ještě jako jiná. Já jsem se setkávala s paní doktorkou, psychiatričkou, která je právě terapeutkou lidí s poruchami autistického spektra, a povídali jsme si spolu nad tím scénářem, konzultovali jsme, co, v jakých situacích, jak kdo reaguje, jaký jsou ty možnosti. Vlastně hledali jsme tu míru i, dejme tomu, nějakých fyzických projevů. Bavili jsme se o všem, co s tím autismem souvisí, takže to byla taková velice, velice poctivá a intenzivní práce. A i jsem se koukala na různý, protože ona je vlastně dost autistů, který už vystupujou a mluvějí o autismu a je to teda neskutečně zajímavý. Bylo to pro mě krásný.
Vy jste tady nikdy žádnou takovou podobnou roli neměla? Že říkáte, že vám Alice Nelly splnila konečně ten sen, tak až doteď to byly vlastně nudné role svým způsobem. Nudné ne, ne ale... Já tak myslím, ale jakože v tomhle ohledu to nebyly ty vysněné, nebo takové no, dětské. No, autista tam zatím žádnej nebyl. Rodičům jste už jako malá předhrávala. Jo. Já jsem měla takovou postavu chlapečka Honzíka, a ten prostě nějak vzniknul jednou na procházce s rodičema, když mi bylo asi 12 a od té doby si ho pak máma vždycky volala, když jí bylo smutno a on jí chodil navštěvovat. Takhle vlastně vzniklo moje herectví, to byla taková jakoby první moje postava. A tam jste tehdy věděla, že budete jednou herečkou nebo že chcete být herečkou, nebo to bylo spíš takové jako v dálce někde? Já jsem to věděla v podstatě od svých 4 let. Já jsem, měla jsem různý období, procházela jsem různýma představama o tom, co budu dělat, ale vlastně to herectví tam vždycky nějakým způsobem bylo přítomný. A myslím si, že to bylo hodně daný tím, že já jsem vlastně jako dítě chodila s mojí mámou, která je herečka. A se kterou hrajete v tom filmu Buko? Ano, ve filmu Buko ona hraje mojí maminku. A moje máma Lenka Termerová byla 25 let členkou studia Ypsilon. A Ypsilonka bylo a je divadlo malých forem a vlastně ještě v té druhé polovině 80. let a v 90. letech, když já jsem byla malá a dospívala jsem, tak to bylo velice specifické společenství, vlastně ne nepodobný tomu, který máme v Davidském divadle, takže já jsem se tam potom vlastně nějakým obloukem vrátila do toho, v čem jsem vyrostla. A jak to byl malej soubor a to divadlo bylo experimentální a zvláštní a vlastně v té době ještě komunismu to divadlo, že ho fungovalo jako takový určitý místo, kam všichni se jdou spojit v nějaký... Ostrov. Jo. Takový ostrov přesně, kde tak nějak všichni věděli, o čem spolu mluví a o čem se hraje. A já jsem vlastně jako dítě cítila, že lidi tam jsou šťastní. A to jak ty, co jsou na jevišti, tak ty, co jsou v hledišti. A myslím si, že tohle štěstí asi bylo tím důvodem, proč jsem se rozhodla tak, jak jsem se rozhodla. A tohle štěstí se teď opakuje v tom Davidském divadle, kde říkáte, že máte podobný takový jako ostrov vlastně jo. Pozitivní deviace. Nevím, je. Jak víc, tak je to taková... Je to tak, je to... Je to trošku je to unikátní ostrov. Prostor přece jenom v tomhle ohledu. Je a samozřejmě stejně jako každý společenství procházíme různýma obdobíma, těžšíma, snadnějšíma, ale myslím si, že vlastně to společenství opravdu je unikátní. Já svoje kolegy a kamarády z divadla vnímám jako jedny jako z nejbližších lidí, který na světě mám a myslím si, že to hodně jako funguje vlastně na tom principu a tahle tohle nějaký dobrý ovzduší, který mezi sebou máme, se hodně odvíjí od toho, že my spolu velice otevřeně komunikujeme a že když se něco děje, i blbýho, tak jsme zvyklí o tom mluvit. Umíte si zanadávat, když je potřeba. Jo, a i jo, jako vlastně říkáme si ty věci, jako vlastně je to zajímavý, jo, protože on nás dal dohromady Mirek Krobot. Pro něj to Davidské divadlo bylo vlastně taky jeden velký experiment. On odešel z Národního divadla jako renomovaný režisér do divadla v podstatě na kraji Prahy, který nikdo neznal, se svým ročníkem z alternativní větve DAMU, čili se studentama, který taky nikdo neznal. A dal dohromady vlastně Ivana Trojana, Martina Myšičku, Davida Novotního z různých divadel, Igora Chmelu, což byli lidi, kteří věděl, že jsou někde, kde nejsou úplně spokojení a mají touhu, Lukáš Hlavica taky, že mají touhu prostě něco spolu zkusit. No takže vytvořil tenhle ten velice zvláštní soubor. A myslím si, že se to taky hodně odvíjí od toho, jak nás dal Mirek dohromady. Že on věděl, jaký experiment dělá a jaký barvy do toho experimentu potřebuje a tak si nás poskládal. A samozřejmě v tu chvíli, kdy se rozhodl odejít už a přestat působit jako umělecký šéf Davidského divadla, tak to pro nás byl takovej nějaký jako moment zásadní. A myslím si, že teď jsme v takové nějaký fázi, kdy zkoumáme, co se dá dělat dál. Není to úplně jednoduchý období, myslím si, že jako hledáme nějaký směr,
ale zároveň právě touhle otevřeností, kterou mezi sebou máme, je to vlastně taková jako láskyplná drsnost. No. A hrozně hezky to funguje. Já jsem tu mluvil s Martinem Fingrem, který teď převzal umělecké vedení Finoherního klubu a on mi říkal, on se taky snaží nějakým způsobem proměňovat tu scénu, aby znovu získala ten punc, řekněme, jaký měla. A on mi říkal, že z jeho pohledu herci v tom souboru, v té šatně nemusí nutně být přátelé, ani se nemusí mít rádi, ale musí spolu jako fungovat a vycházet a respektovat se. Ale tohle u vás asi není, vy se prostě jako asi máte prostě rádi. My se máme rádi, ale samozřejmě to je prostě jako v každém společenství, že s někým máte vztah silnější, s někým vám to jde s nás, s někým je to komplikovanější, ale myslím si, že jako velice otevřeně hledáme cestu k nějaký společný harmonii, ale je pravda, že to není založený na přátelství. To přátelství je určitá nadstavba, která stojí nad nějakou vzájemnou inspirací, která si myslím, že je nejdůležitější a vlastně pořád jakoby ta chuť něčeho se dotknout, něco objevit, dostat se sám někam, kam jsem vlastně ani netušil, že můžu bejt, tak to si myslím, že je taky nějaký společný jmenovatel. A ten tlak, který okolo toho je, tedy že vy jste přece jenom divadlo, do kterého lidé chtějí chodit, které je hodně vyprodané. Ono je dost malý. Ono je dost malý, ale tak pořád no, je vyprodané. Ale jo, a kam lidé přijdou na ty známé tváře a mají nějakou představu, co od nich asi chtějí vidět občas. Není vlastně tohleto, není to hraní pod tímhle tlakem a pod tím jakoby drobnohledem do jistý míry trošku jako únavný, nebo jak to vnímáte? No, jako všímám si toho, že vlastně od té doby, kdy to divadlo začalo být nějakým způsobem módní a vlastně jako módní je celkem, dobré slovo. My celkem tak všichni právě tím, že vlastně jsme herci, kteří hrajou ve filmech a v televizi a objevují se v médiích, tak samozřejmě to je divácky zajímavý v tu chvíli a to publikum se velice proměnilo. Já vlastně jsem nadšeným divákem Davidského divadla už dávno, vlastně od té doby, co já jsem znala už ten původní soubor, který tam byl, který potom vlastně přešel do divadla v Dlouhý a už ten jsem sledovala a vlastně od chvíle, kdy Mirek Krobot se stal uměleckým šéfem, tak jsem tam viděla úplně komplet všechno. A vidím vlastně i zvenčí, i zevnitř, že to publikum je jiný, že tam chodí jiný lidi a mají jiný očekávání, ale je to, záleží na tom, jak se na to díváte. Může to být frustrující, protože velice často se třeba děje, že ty lidi přijdou a chtějí se bavit. Prostě se chtějí bavit a vlastně se smějou třeba i na místech, kdy to tragédie. Pro nás je jako potom namáhavý, jo? Nebo jako když je toho smíchu příliš, tak ono to někdy vlastně jako přehluší nějaký takový jemnější místa, který my bychom třeba rádi prožili a vlastně to nejde. Ale zároveň je to určitá výzva, protože si říkáme, že pokud se nám podaří udržet jako vlastně nějakou linku, kterou sledujeme a nějakou hloubku, po který toužíme, tak je možný, že to třeba osloví i člověka, který by se k tomu za jiných okolností nedostal, takže to fakt je o tom, jak se na to díváte. Můžete je obracet. Jo. Takže budoucnost toho divadla teď je, řekněme, ne otazník, ale je v řešení. Ale to si myslím, že je všech, že jakýkoliv umělecký společenství a jakýkoliv život je prostě velký otazník. Když se vrátím zpátky k tomu filmu Buko, který režisuje Alice Nellis a vy tam hrajete se svojí maminkou, která hraje vaší maminku, to ale není váš první film společný, je to tak? Není, není. Vy jste spolu hráli už mnohokrát. Mnohokrát ne, ale hráli jsme spolu. To je teda, já jsem na to zrovna včera právě myslela, když jsme o tom mluvili vlastně, jak jsme s Alicí představovali ten film. A já jsem si uvědomila, jakou cestou jsem prošla, protože já jsem vlastně s mámou poprvé hrála, když mi bylo 15. Byl to pro mě traumatický zážitek. Byla to televizní pohádka a já jsem neměla vlastně vůbec žádný zkušenosti a tu pohádku režíroval spolužák a kamarád mých rodičů z FAMU, Vladimír Drha, který mě znal od narození
a říkal, jo, ty budeš herečka, to je jasný. A obsadil mě a vůbec nic mi neřekl. Úplně mě v tom nechal, nechal mě se tam plácat a já jsem hrála princeznu a máma hrála královnu. Která to byla pohádka? Jmenovalo se to o princezně, která nesměla na slunce, ale nedívejte se na to. Musím říct, že jak jsem se celkem srovnala se vším, co jsem udělala, tak tohle, když někde zahlídnu, tak mě to pořád bolí. A my jsme vlastně tam hráli s mámou spolu a mě to šíleně štvalo. Já jsem si strašně přála být úplně někdo jiný, prostě nemít žádný takovýhle konotace. Vlastně mi lezlo krkem, že jsem prostě dcera herečky a kamkoliv jsem přišla, tak buď mi říkali, ty jsi dcera Lenky, viď? Nebo ty jsi sestřenice Kláry, viď? A já jsem si říkala, že bych prostě chtěla být jenom já. A to se teda za tu dobu strašně proměnilo. A já jsem vlastně, potom jsme s mámou spolu natočili film Děti noci, který měl taky premiéru vlastně tady ve Varech a potom jsme spolu točili ještě s Honzou Hřebejkem v seriálu Pozadí událostí, který by měl od podzimu jít v České televizi a tam jsme taky hráli matku s dcerou a já jsem si vlastně uvědomila, jak jsem za to strašně šťastná. Jak mi to přijde vlastně úžasný, že jsem součástí takové rodiny, kde je nějaká kontinuita, kde vlastně s těma lidma můžu ty věci prožívat, vím, že si rozumíme, vím, že spolu můžeme mluvit o věcech, o kterých vlastně se mi těžko mluví jako s kýmkoliv jiným, protože není bližší člověk než matka a zároveň vlastně dělá tu stejnou práci a byla pro mě naprosto vlastně zásadním učitelem i v životě. Jo. Jako já jsem vlastně na konzervatoři při tom studiu byla dost nešťastná. Já jsem strašně na tu školu chtěla a máma strašně nechtěla, abych na ní chodila. Proč? No, protože si nemyslela, že to je úplně dobrá škola a že je úplně dobrý v takhle útlým věku se odstřihnout od nějakého všeobecného vzdělání a takhle velice úzce se zaměřit na jednu věc vlastně ve věku, kdy ještě člověk vůbec neví, jestli to je skutečně to, co chce dělat. To bylo tak v těch 15, ne? Mm-hmm, ano, no, na konzervatoř se chodí vlastně jako na střední školu. No a já tím, že jsem si to vlastně vydupala a vyhádala jsem si to, tak mi dlouho trvalo, než jsem přiznala, že jsem na té škole nešťastná, protože bych musela říct, že má pravdu a s tím jsem měla v té době problém. A pak jsem to teda nějakým způsobem řekla, no a od té doby vlastně jsme začali s mámou spolupracovat nějak, jakože když jsem třeba, já jsem potom teda měla štěstí, mě z té konzervatoře vyhodili a já jsem začala vlastně velice brzy zkoušet a hrát divadlo, takže jsem vlastně přešla hned jako do toho praktického života a máma mě s tím strašně pomohla, ona mě opravdu jako vlastně nějakým způsobem zasvětila do té práce herecký, jak člověk může pracovat sám se sebou, jako ty řemeslné věci, vlastně jako určitý návod na to, jak se do těch věcí dostávat a jak o nich přemýšlet, tak asi nejvíc vlastně mě řekla máma v životě. Takže herecky jakoby jdete trochu v jejich šlépejích v tom, že minimálně ona vás něco naučila a vy to nějakým způsobem třeba ještě doteď používáte. Jo, jako ona je vlastně jako i můj kouč, by se dalo říct, herecký. A když jste říkala, že ta první role té princezny, na kterou se nikdo z nás nebude jistě dívat, je něco, co vás stále jakoby bolí a že i s jinými, některými těmi rolemi jste se jakoby smířila, tak je to tak, že jste se s nimi musela směřovat, že jsou nějaké jako další role, které třeba vidíte jako nějaké takové skvrnky trochu, které už tak jako třeba nevidíte, ale jako jsou tam někde. Jo, vidím to vlastně skoro ve všem. Skoro všude vidím věci, které bych změnila nebo udělala jinak dneska. Ale zároveň musím říct, že jsem velmi záhy pochopila, že takhle trýznit se nemůžu. A pro mě ta práce jako z velké části je radostná a strašně mě baví a opravdu mi přináší veliký štěstí a uspokojení. A je to taky díky tomu, že jsem se fakt naladila na to, že jsem si říkala, že se nechci takhle drásat. Takže se vlastně sama na sebe snažím dívat s určitým odstupem. A říkám si, že prostě věci, které už nemůžu změnit, nezměním a je třeba se z nich nějakým způsobem poučit pro tu další práci, kterou dělám nebo dělat budu, tak se s tím snažím pracovat tak vlastně jako s nějakým materiálem.
Čili jaká je třeba vaše cesta do těch rolí? Jak se s nimi zbližujete? Teď jsme se bavili o té roli ve filmu Buko, ale přitom jste třeba podobně, asi možná docela složitě se musela dostávat do té paní Zátopkové pro Zátopka. No, vlastně ten postup práce je víceméně podobnej a někdy se stane to, že ta postava jakoby přijde sama a nějak do vás vleze. To jsem třeba měla vlastně s Alicí na tom filmu Buko, že to byl ten splněný sen. To prostě nějak jako stalo. No. A já teda musím říct, že jsem tu postavu si natolik oblíbila, že jsem v ní vlastně existovala i mimo to natáčení, protože si ji oblíbil celý štáb a tím, že vlastně jako byla velice specifická, tak se tam ujaly i určitý nějaký její věty, které se používaly na tom natáčení a já teda musím říct, že jsem vlastně, že mi je hrozně smutno po ní a říkali jsme si i s Alicí, že bych potom nějaký rozhovory vlastně mohla absolvovat jako ta postava Terezy. Zkuste klidně přepnout, jestli to pomůže výsledku. Nevím, jestli to půjde teď, ale pokusím se, protože ono to není úplně jednoduché, nicméně bylo by to asi něco takovýmto směrem. Na druhou stranu, ale abychom zase úplně ten autismus jako nezlehčovali příliš, protože to není komedie vždycky. Ne, ale ten náš film je komedie, je to taková smutná komedie, ale samozřejmě, co se autismu týče, tak tam je strašně široká škála a musím říct, že jak jsem se do toho zanořila, tak třeba rodiny, které mají děti jako s těžkým autismem, nekonečně obdivuju a musí to být opravdu obrovsky těžký, protože to jsou děti nebo lidi, kteří vyžadují opravdu péči vlastně 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Ale ta moje postava má konkrétně vlastně Aspergerův syndrom, což jsou lidi, kterých je mezi náma hodně. A jsou to taky lidi, kteří vlastně udělali pro společnost a pro svět spoustu dobrýho, protože velice často to jsou vědci, umělci, protože ten Asperger vlastně dává člověku jako velikou možnost nějakého jako soustředění a zamíření se na jednu věc, u který se dostane do takové hloubky, jaký by třeba běžně člověk nebyl schopnej. A zároveň to jako přináší prostě úsměvný situace. A autisti, jako třeba lidi konkrétně s Aspergerovým syndromem, velice často jsou ohromně vtipní lidi. Včera jsem tu mluvil s režisérem Janem Hřebejkem o té minisérii Pozadí událostí, ve které taky hrajete údajně až od druhého dílu. Ano. On mi řekl, že to téma, nebo bavili jsme se o tom tématu a on mi řekl, že to je trošku o roli mužů a žen, o tom, jak se tyhle role proměňují a o tom, jak muži to často ne úplně dobře vydýchávají, řekněme. Vnímáte vy to podobně a vnímáte to téma podobně silně jako třeba on? No, já myslím, že nelze nevnímat to téma, že to je prostě téma, který žijeme a setkáváme se s ním všude, na všech frontách. Je to těžký téma a zabralo by to spoustu času. Mě by určitě jako zajímalo se o tom bavit, ale je to jako na dlouho. Já se pak do toho zaberu a to nechcete. Ale je to kontroverzní možná ještě. No je a já vlastně ještě konkrétně v tom seriálu Pozadí událostí představuju opravdu takovou rozbušku, protože já hraju kriminalistku, lesbu s arabskýma kořenama. Takže já jsem takový koncentrát, taková esence. A ten seriál nějakým způsobem tematizuje právě to, že pokud vím, tak vy se tam se svým mužským kriminalistou, tedy se svým mužským protěžkem v té roli nějakým způsobem nepohodnete a máte různý názor na vývoj toho vyšetřování a tak dále na celou tu situaci, čili tam nějakým způsobem ta dynamika se proměňuje, řekněme. Jo, určitě, ale vlastně, co se mě na tom hrozně líbilo, je, že ten náš vztah není jednoznačně špatnej, ale je takovej jako nabitý elektřinou, jo? Je velice dynamický, ale není to vlastně, není to tak, že by mě ten můj parťák jednoznačně neakceptoval, ale dostáváme se do situací, které jsou pro něj velice složitý, protože má problém prostě s tím, že mu velí ženská.
No, to je asi jako to hlavní téma. A zároveň ale v tom seriálu vlastně se ty témata tak různě přelejvají a objevujou v různým nastavení, protože pak tam je vlastně zase ten případ, který my řešíme, se odehraje na akademický půdě na univerzitě, jejíž děkankou, kterou hraje Jitka Čvančarová, je vlastně jakoby naopak žena, která velmi prosazuje ty genderový témata a vlastně je představitelem jako takového toho radikálního směru těch dnešních jako feministek a žen bojujících za svoje práva až takovým jako hysterickým nepříjemným způsobem. Takže ono to tam je vlastně tak jako vyvážený. My tam máme zástupce celého toho spektra. A vy vnímáte, že ta hysterická, řekněme, přehnaná větev, že tu něco takového je, to vám třeba trochu vadí, nebo... No, myslím si, že jako někdy ten způsob vlastně pro mě je kontraproduktivní. Já jsem strašně ráda, že jsem žena a jako jednoznačně jsem člověk, který nemá rád, když se potlačují kohokoliv práva. Ale zároveň musím říct, že někdy ten způsob mi přijde nepříjemný a trošku s tím vnitřně bojuju, protože mám pocit, že vlastně by se to nemělo, já vím, že to pramení z toho, že prostě nějakou hrozně dlouhou dobu to skutečně bylo na světě tak, že byl jako tvrdý patriarchát a vlastně není to tak dávno a leckdy se s tím setkáváme a je spoustu míst na světě, kde to tak pořád je nastavený, jo, že ty ženský opravdu nemají stejný práva jako chlapy. Ale mně se nelíbí vlastně jakoby to, ta houpačka na tu druhou stranu, já hledám harmonii jako a hledám vlastně nějaké souznění, protože si myslím, že si vzájemně přinášíme strašně zajímavé věci, světy a že se navzájem ten mužský a ženský svět nesmírně obohacuje a mě vlastně nebaví jeden bez druhýho. Nechtěla bych, aby nesouhlasím s tím vyzněním, že teď jako jedeme my ženy a vy si počkejte. Jako myslím si, že vlastně ideální, když je to vyrovnaný. Jako herečka, když jste třeba byla mladší, vnímala jste někdy tlak na to, že jste žena na place a tak podobně? Já jsem mluvil s několika vašimi kolegyněmi, které mi v různém čase vlastně říkali o tom, že pro ně spolupráce s některými režiséry, když byly mladé, vlastně mohla být poměrně nepříjemná a že měli pocit, že se to třeba u jejich mužských kolegů tak jakoby nestávalo. Vnímala jste tohleto vy, nebo vaše situace přece jenom byla trošku jiná? Jako v nějaký rovině jsem to určitě vnímala a vlastně se s tím setkávám. I právě třeba v tom Davidském divadle vlastně to byl jako velice maskulinní soubor. Tak jak to divadlo vzniklo a bylo to téma, o kterém jsme hodně se bavili a který jsme hodně silně vnímali, že vlastně vždycky, když se jako o něčem mělo rozhodovat, tak se sešli chlapi a holkám se to pak prostě řeklo. Jo? Takže jako to si myslím, že se prostě děje. Ale myslím si, že jakoby nějakým tlakem tvrdým se tyhle věci nezměnějí. Já si myslím, že se změnějí právě jako nějakou komunikací spíš láskyplnou, kdy si dáváme navzájem vědět o tom, jak se kdo cítí a co by potřeboval pro to, aby ty věci fungovaly dobře. No. Když se vrátíme zpátky k tomu Davidskému divadlu, vy asi nemáte ten problém, že byste nevyprodali představení nebo měli problém prodat představení po té covidové době, že lidi trochu přestali chodit do divadel a teď v souvislosti s tím vším, co se děje, třeba tolik nechodí. Jednak určitě tolik nechodí do kin, ale nepochybně taky tolik nechodí do jiných kulturních institucí. Vím, že se to děje. Od mnoha svých kolegů i muzikantů, tanečníků slýchám, že jsou poloprázdný divadla a koncerty. U nás v Davidském divadle zaplať pámbu zatím to není, ale myslím si, že jako kultura má před sebou těžký období vzhledem ke všemu, co se děje na světě a v Evropě a u nás, tak cítím, že to nebude jednoduchý. Mimochodem, kdy jste naposledy byla v Sýrii? V Sýrii jsem byla naposledy vlastně rok předtím, než začala válka, takže tuším před 11 lety. Nestýská se vám po té zemi? Strašně se mi stýská. Ale teď se tam nedá asi moc dostat, ne? No, ono se tam vlastně dostat dá, jo. Já si myslím, že kdyby
Já si myslím, že kdybych neměla děti, tak už bych tam jela. Ale mně se to hodně vlastně změnilo jako nějaký pocit odpovědnosti a přiznám se, že já totiž vlastně nemluvím arabsky moc dobře. Já umím pár slov, vět, ale nás táta nenaučil a pořád mám nějak pocit, že vlastně jako částečný cizinec v té zemi, který není schopný se tam pohybovat úplně svobodně, samostatně, necítím se na to, abych tam jela. Ale stejská se mi hrozně a ta země prochází strašně, strašně těžkým obdobím a trhá mi to srdce. A jste v kontaktu třeba s někým z tamních lidí? Jo, jo, jsme. My tam máme rodinu, vlastně táta můj tam má bratra, ten má 3 děti, s nima jsme v kontaktu a jsme v kontaktu vlastně i protože tátovi sourozenci, vlastně většina z nich, kromě toho jednoho, který zůstal v Damašku, jsou rozházený všude možně po světě, ale v kontaktu s nima jsme a pak mám vlastně ještě jednoho takového úžasného strejdu, což není přímej strejda, ale bratranec mýho otce a to je fotograf v Aleppu a ten vlastně dokumentoval celý průběh té války a provozuje galerii v Aleppu, což je vlastně město, jedno z nejkrásnějších měst, kde jsem v životě byla, který je dneska ruina. A on se snaží tam zažehnout nějakou jiskru kulturního života. Děkuju moc za rozhovor. My ještě dáme příležitost zde přítomným divákům, aby se když tak zeptali, položte prosím, zvedněte ruce a položte otázky, pokud máte chuť. Marta vám ráda odpoví, dáme vám mikrofon. Pokud by někdo měl jakoukoliv otázku na Martu, zvedněte ruku, ale lidé se moc neptají tady. To no, tak jako se stává. To se stává, to známe. Mě tohle to hrozně překvapilo. My jsme byli kdysi s Davidem, s mým mužem Davidem Ondříčkem v Americe na nějaký univerzitě, kde měli filmový ateliér a promítal se tam nějaký film. A studentům a potom vlastně byla diskuze po filmu a tam naopak byl problém, že se vlastně hlásili všichni a všichni se na něco ptali a všichni se ptali několikrát a vlastně bylo strašně složitý tu diskuzi ukončit, tak jsem si uvědomila, jak my jsme v tomhle tom takový zdrženlivý, takový zdrženlivý národ. Nebojte se mě. Možná je to lepší. Tak zkusím ještě jednou vyzvat, jestli by někdo měl otázku a pokud ne, tak... A tak nakonec jo? Já se zeptám, kde čerpáte energii? Protože si myslím, že... Kde čerpáte energii pro sebe? Děkuju. Děkuju za otázku. Já čerpám energii... Čím jsem starší, tím víc chodím do přírody. No, to je takovej zdroj vlastně... dřív mi to tak nepřišlo. Jako dítě jsem... čerpala hodně energie z přírody, pak přišla taková hodně městská fáze mýho života, kavárenská, a teď se to zase překlopilo do toho, že vlastně kdykoliv mám možnost, tak chodím do lesa a na procházky a to mi teda dělá moc dobře. A sport, a čtení, a děti. Díky moc. Ještě někdo? Asi ne. Děkuji moc za rozhovor. Děkuji, že jste se dívali. A zítra tu budeme ve 2 hodiny s herečkou Elizabetou Maximovou. Budeme se bavit o hranicích lásky, mimo jiné. Díky moc. Děkuji. Krásný odpoledne.